Sběr důkazů není tak složitý, je to hlavně obrazový materiál, zapsat do mapy, kde bylo co viděno, pokud je to místo, kde se děly masové vraždy nebo tam byla mučírna, zajistit, co po sobě ruští vojáci nechali. Říká, jako kdyby to opravdu nic nebylo. Kromě monitorování válečných zločinů dováží jeho tým na Ukrajinu vše potřebné, včetně sanitek a odminovacích zařízení. Voják v aktivní záloze, který je letos navržen na státní vyznamenání, to je místopředseda spolku Team for Ukraine Jan Heřmánek a to je taky můj dnešní host. Vítejte, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Řekněte, umí ještě Ukrajinci rozlišovat mezi běžnými Rusy na ulicích, myslím v Rusku na ulicích, a vojáky, nebo to všechno berou už jako prostě jedna společnost, jeden velký agresor a bojíme se, nebo spíš prostě nejsme, já nevím, jak bych to řekla, napětí je s celou společností nebo jenom s armádou? Samozřejmě s celou společností, protože ruská společnost v globálu až na mizivé procento lidí podporuje válku na Ukrajině a ti, kdo s tím mají problém, primárně mají problém, protože se Rusku nedaří, ne protože vraždí Ukrajince a vede agresivní válku. Jenom připomeňme, že ti Rusové, kteří s tou válkou nesouhlasí, tak ty už nejsou většinou v Rusku. Tak, anebo jsou perzekováni těžce. Jasně. K tomu jsou, předpokládám, v těch ukrajinských rodinách potom více než roce a půl utrpení prostě vedeny i děti ukrajinské. Takže je to tak, že prostě se rozjela další generační jakoby předávání toho strachu z Ruska? Tak určitě, ale já bych řekl, že je to podobně jako generační předávání strachu z Ruska ve Finsku nebo v Pobaltí a jiných státech, kde Rusko vedlo agresivní válku a de facto genocidním způsobem si tam vydobíjelo svoje okupační zřízení. Čili jako se předávali po druhé válce světové, se předávali strachy z Němců, ano, z generace na generace, tak je to podobné. Ano. Myslíte si, že tenhle strach obecně může vést k tomu, že bude Ukrajina, ale nejen Ukrajina, celá střední Evropa, bude opravdu, řekněme, ve větším střehu směrem k Rusku. Prostě přesně to, co jsme zanedbali těch 30 let, takže se teď vlivem téhle agrese obnoví? Kéž by byl. Já bych tomu byl rád, protože my jsme teď vyvedeni z nějakého období naivity, bych řekl, kdy Evropská unie, dejme tomu západní společenství, kam patříme i my, to není něco abstraktního, tak se snažilo s Ruskem dohodnout, vést s ním, dejme tomu, rovnocenné vztahy, ale Rusko vždy tohle to považovalo za slabost a vlastně naší vlastní hloupost, podobně jako islámští teroristé. Takže naším úkolem je skutečně ideálně po válce, když to půjde, tak nějakým způsobem narovnat vztahy s Ruskem, ale být stále ve střehu a nikdy mu nevěřit. Co to je narovnat vztahy s Ruskem, podle vašeho názoru? Záleží strašně moc na tom, až válka skončí, tak jakým způsobem skončí a jestli se v Rusku změní režim. A jak se bude ten režim stavět vlastně k předchozímu odkazu agresivního válčení. Kdybychom spíše jako pesimisté počítali s tím, že žádný režim se v Rusku měnit nebude, dokonce ani místo nejvyšší v Kremlu se měnit nebude, tak já to říkám, představme si tohle, protože můžeme být jen mile překvapeni. Tak já spíš bohužel počítám taky s tou pesimističtější variantou. Tak jak se s případným tímhle ruským, řekněme, odkazem u nás se nic nemění, to je ten vzkaz světu, tak jak by na to měla ta Evropa, ta Ukrajina reagovat? No ideálně vstupem Ukrajiny do NATO, vytvořením nárazníkového pásma a odstrašením silou, že s Ruskem se budeme bavit, ale jenom tak, jak je to pro nás výhodné a být neustále ve střehu, protože mu nemůžeme věřit. Ale víte, proč se vás na to ptám? Protože někteří experti se úplně otevřeně obávají,
že prostě válka skončí, ať skončí jakoli, ale za pár měsíců to bude, jak se hezky říká, business as usual prostě. Z tohle mám osobně taky velkou obavu a my máme tady v tom velmi krátkou paměť a samozřejmě pro business a pro ekonomiku je hlavní vydělat aktuálně a nikoliv myslet na 10-5 let dopředu, co se bude dít. A jestli dojdeme do toho bodu, že zase budeme čile obchodovat s Ruskem, dělat, že se vlastně vůbec nic nedělo, no, tak za 5-10 let máme situaci znova stejnou, ne ale horší pro nás, protože Rusko už bude vědět, jak na nás reagovat. Měl by podle vašeho názoru ten mezinárodní tlak po konci téhle války, tak měl by být také na částečnou demilitarizaci Ruska, anebo to je další z těch snových zámků, ke kterým nikdy nedojde? Tak to je snový zámek, ke kterému nikdy nedojde, protože Rusko za dlouhou historii, to si můžeme dívat stovky let dozadu, tak je militarizovaná společnost a tohle se nikdy nezmění bez toho, aby vyloženě bylo na hlavu poraženo jako celá nacistické Německo. A to zase jaderná velmoc úplně být nemůže. No hlavně nemůže být Rusko následně okupováno, jako bylo Německo po válce, takže nikdo tam nemůže dohlížet, takže se budeme muset smířit s tím, že tam může růst Rusko úplně stejné, jakého známe dnes. Určitě. A bude tam velká vůle k reminiscenci, vlastně k získání znova té své pověsti, že Rusko je neporazitelné a podobně. Takže i když se ho podaří nyní porazit, tak jak říkám, my musíme být připraveni ho odstrašit silou, protože oni si to budou chtít tu svoji pověst vzít zpátky. Ale řekněte mi, pane Heřmánku, když tyhle úvahy, které říkáte, když o nich přemýšlíte, tak netrpíte občas nějakou chandrou nebo depresí prostě z toho, že spoustu lidí, včetně vás, nasazuje své životy a ono se pak nakonec fakticky toho nemusí moc změnit. Určitě. Na druhou stranu, kdyby každý, kdo dělá to, co považuje za správné a nějakým způsobem riskuje, se nechal tímhletím zlomit nebo odradit, tak nemáme vlastně ani naši samostatnou Českou republiku nebo Československo. A vy jste skutečně, takhle, já vím, že kladu takovou otázku pomlčka klišé, ale mně to nedá. Prostě vy jste se dostal do tolika prekérních situací na Ukrajině, že se musím zeptat, vy jste opravdu smířen s nějakou představou, že můžete přijít o život při téhle práci? Nejsem s tím určitě smířen a o tom riziku vím. Snažíme se ho při každém výjezdu minimalizovat, jak to jenom jde, ale musíme s ním taky počítat. Na druhou stranu, já i tím, jak jste zmiňovala, tak jsem voják v aktivní záloze u bojového útvaru, tak já pravidelně cvičím a musím si nějakým způsobem představovat, že k tomu konfliktu dojde, že budu nasazovat svůj život za něco, co považuji za správné a dobré a musím s ním být alespoň částečně vnitřně srovnaný. Jestli jsou s tím srovnaní taky zbylí členové vaší rodiny. My jsme třeba tady o tom měli dlouhou debatu s mojí ženou úplně na začátku války, než jsem na Ukrajinu vyjel. A já musím tady říct, že moje žena je úplně skvělá a silná žena, protože ona mi řekla, když jsem vysvětloval důvody, proč tam chci jet, co tam chci dělat, takže to úplně chápe, že to je důležitý, že kdyby mohla nějakým způsobem pomoct, tak by taky ráda pomohla. Že mi nemůže říct, abych jel s čistým svědomím, ale určitě mi taky nebude říkat, abych nejezdil. Včera naposledy prezident Zelenský tady na tom krymském summitu tak mluvil o tom, že viník musí být potrestán. O tom mluví demokratické země průběžně celou dobu té války, ale myslíte si, že, a já to řeknu teď v uvozovkách, řeknu pouhé, a vím, že to je strašná práce, ale pouhé vytlačení Rusů prostě z ukrajinského území by bylo dostatečné potrestání? Nebo co vy čekáte od potrestání Ruska? Tady se bavíme zase o tom, pakliže je nějaká šance na to, že se změní režim v Rusku, tak potrestání, stejně jako to bylo v bývalé Jugoslávii, tak vydat ty hlavní vůdce a hlavní vlastně strůjce té agresivní války a ty válečné zločince.
pak se můžeme bavit o nějakém potrestání. Ale to je to, čemu nevěříme ani jeden. To je to, čemu moc teda bohužel nevěříme. Mm-hmm. Za mě, jak jedině Rusko potrestat, tak je ho ekonomicky izolovat, vytvořit si nárazníkové pásmo, přibrat Ukrajinu jako další zemi NATO a spojence a silou to Rusko odstrašit a izolovat ho ekonomicky, nedat mu už z čeho s námi vydělat, aby potom mohli kupovat zbraně vlastně proti nám. Říká místopředseda Team for Ukraine Jan Hřmánek, který je dnešním hostem Osobnosti Plus. Jak už jsem zmínila v úvodu, váš tým také pracuje v těch misích, které monitorují a dokumentují ty ruské válečné zločiny. Řekl jste, že ve vašich řadách nebo ve svých řadách máte kriminologa, ale koho všeho tam musíte ještě mít, abyste mohli, nebo záleží to na profesi nebo ne, jestli jste nebo nejste členem toho monitorovacího a dokumentačního týmu? Ne, úplně nezáleží. Samozřejmě, čím blíž k tomu člověk má, ať už je vojenský analytik nebo kriminolog, případně třeba lékař, co máme mezi námi, tak je to lepší, ale není to podstatné. Podstatné je schopnost logického uvažování, dokumentace, ideálně jazyková nějaká vybavenost, ať už ruština nebo ukrajinština a schopnost pracovat v týmu ve stresových situacích, protože ku příkladu v Izjumu, když jsme monitorovali vlastně to masové pohřebiště, kde Rusové zavraždili přes 400 místních obyvatel, tak tam při dokumentaci člověk musel dávat pozor, aby si nešlápl na nějakou minu nebo nástražné zařízení. Do toho vlastně fronta není, nebo nebyla ještě nedávna zas tak daleko, takže tam hrozilo i nějaké oscilování. Takže je potřeba tohle všechno brát v potaz, aby ten člověk byl psychicky odolný, byl schopen nějak logicky a posloupně pracovat a pak je to spíš o tom naučit se ty vlastně postupy a jak to dělat. Co je v tom řetězi těch činností? Vlastně to úplně nejdůležitější a také nejtěžší. Já bych řekl, že dost možná příprava a potom dodržování těch jakoby stanovených pravidel a podmínek, hlavně co se týče bezpečnosti. Protože každý ten výjezd, ať už monitorovací, anebo se závozem vlastně pomoci buď pro civilisty nebo pro ukrajinské ozbrojené síly, tak o tom se vchází plánování, kdy se snaží minimalizovat riziko toho, že pro té Rusové cílí na neziskové organizace, na dobrovolnické skupiny, které pomáhají, protože to je další tlak na to, aby polevila pomoc Ukrajině. Tak jak se vyhnout tomu, aby nás dokázalo Rusko nebo jeho ruští vojáci identifikovat, nalézt, případně na nás vést nějaký útok a samozřejmě potom takové ty bezpečnostní prvky i co se týče autonehod na těch ukrajinských silnicích na východě, kde se mixuje civilní doprava s vojenskou na špatných cestách, zaminování v noci. Je potřeba vlastně počítat i s nějakými kolaboranty, kteří pořád na Ukrajině jsou, byť jejich malé procento, tak v absolutních číslech to je desítky, stovky lidí, kteří třeba v noci dávají miny právě na cesty, nástrahy, informují o přítomnosti právě třeba zahraničních zpravodajů nebo neziskových organizací v některých restauracích. To se stalo třeba v Kramatorsku. Tak na tohle všechno je potřeba brát nějakým způsobem ohled. Mimochodem, tihle lidé jsou, tady ohrožují Ukrajinec, ohrožuje život Ukrajince, tam jako kolaborant jde proti nekolaborujícímu Ukrajinci. Takhle je to tak, je to úplně stejně jako z druhé světové války. Tady byli kolaboranti s nacistickým režimem, tak stejně je to na Ukrajině. Jsou to lidi, kteří to buď dělají za peníze nebo z přesvědčení. A Rusové se velice snaží takové lidi získávat. A platit. Platit, přesně tak. Vy sám se zmínil, že na Ukrajině se odehrály desítky, možná stovky tisíc válečných zločinů. Teď jenom od oka, váš odhad, kolik z těchto zločinů si myslíte, že bude souzeno? Když budeme hodně rádi, tak to bude 10%, si myslím, osobně. To je děs? Není to strašně málo? Je to strašně málo, na druhou stranu úplně stejně málo to bylo i v té bývalé Jugoslávii a důležité je potrestat ty hlavní viníky, potom dejme tomu ty, kteří jsou u těch největších excesů nebo těch největších zločinů proti lidskosti, jako exemplární příklad z toho, že tohle to se nepromíjí a nepromlčuje. No ale zároveň
připustíme, že v okamžiku, kdy se v Rožku režim nezmění, tak žádný z těch velkých viníků nebude potrestán, protože je musí vydat ta vlastní země, že? Tady já pak sázím na jednu věc, že lidi dělají dlouhodobě chyby a i zločinec, který po desítkách let má pocit, že vlastně už se o něj nikdo nezajímá, tak jednou třeba vycestuje z toho Ruska a může spadnout klec. To se dělo ještě dlouho po druhé světové válce, i Mossad tohle to dělal relativně donedávna. A jak zmiňuji ten Mossad, tak samozřejmě potom ještě ukrajinská tajná služba bude určitě viníky válečných zločinů nahánět svými vlastními silami všude na světě. Poslední dotaz k tomu monitorování těch zločinů. Víte, jak když jsem se vás ptala na to, co je tam nejtěžší v téhle práci, tak jsem trochu ale čekala, že vy řeknete, že prostě ten psychický tlak nebo ta vlna psychická, která prostě přijde v souvislosti s tím, že dokumentujete, co se dělo v nějaké mučírně. A vy už jste toho prohlédli tolik, že už vás to moc nebere? Je to tak? Ne, určitě to tak není. A každý ten jednotlivý případ nás bere a někdy to jsou jednotlivosti. Já třeba, co si vzpomenu, tak věc, která by nemusela být třeba tak emotivní, tak když jsem v Izumu, viděli jsme tam, čekali na jednom odpočívadle a viděli jsme tam dva důchodce, kteří se vraceli vlastně do toho rozbouraného města. Špinavý, hladový, s igelitou taškou, kde měli nějaký základní věci, co si sehnali, tak jsme jim dali aspoň naše vlastní jídlo, co jsme měli sebou, aby jsme jim trošku přilepšili. A jsme viděli, jak ty lidi jsou strašně vděční, že vůbec se o ně někdo zajímá, že jim někdo nezištně chce pomoct. Tak to samo o sobě je strašně emotivní záležitost, když si člověk představí, jaký utrpení museli předtím zažít, o kolik třeba příbuzných nebo svých dětí přišli. A teď tam tak nějak se snaží žít, jako všichni Ukrajinci se snaží žít. Někde to jde líp, někde míň. Tak už jenom tohle to je hodně emotivní. Váš spolek Team for Ukraine mezi těmi svými prioritami taky má budování, pomoc s budováním občanské společnosti. Říkám to dobře. A teď mě řekněte jenom to, mají Ukrajinci v průběhu války, kdy velká část z nich prochází prostě utrpením nějakým, tak to mají ještě energii na to stavět kolem sebe nějakou občanskou společnost? A já bych možná řekl, že díky tomu ještě víc, protože ten národ se velmi semknul. A možná bych řekl, že tam došlo ještě k větší identifikaci Ukrajinců mezi sebou navzájem než předtím. A zároveň oni vědí, že mají spoustu vlastních problémů, ať už jde o korupci, jde o infrastrukturu, rozdíl mezi tím, jak je na tom finančně východ a západ Ukrajiny a tak dále. A snaží se na tom intenzivně pracovat. A je tam spoustu vlastně nevládních neziskových organizací, které tady na tom pracují společně se státem, aby se to výrazně zlepšilo. A paradoxně díky tomu, jaký je tam vlastně válečný stav, tak není jde dělat velké skoky při porušování pravidel nebo standardních postupů a měnit to rychle. To, co by trvalo desítky let, tak nyní jsou měsíce, maximálně roky. A mimochodem, jste zmínil tu korupci, to je takové všeobecně známé, ještě se k tomu, když tak vrátíme, ale co jinak sami Ukrajinci považují za svůj jako interní zásadní problém? Myslím samozřejmě kromě válčení s Ruskem. Těžko říct, těch věcí je tam hodně, asi jako bylo hodně třeba v 90. letech tady u nás. A ta společnost prochází jasným vývojem odklonu už dlouhodobě, ještě v roce 2014 nebo na Majdanu a tak dále. A ten příklon k Evropě a odklon od toho východu, kde fungují nějaký oligarchové primárně a všichni se bojí státního řízení. Reálně tam nikdo nemá moc co mluvit do toho, jak se vede společnost, tak naopak se přiklánění k tomu, jak fungujeme my tady na západě. A jak my se třeba taky ještě pořád snažíme se zlepšit a nějak lépe fungovat, tak je toho strašně moc, ale oni se velmi snaží. Čili dávají jednoznačně najevo, že Ukrajina chce být součástí západu. Rozhodně. A vědí přesně, kde je ta bota tlačí. Ano, řekl bych, že dokážu velmi přesně pojmenovat, s čím mají problém. Samozřejmě, co se týče řešení, tak to už je složitější. Nejasně. Ale co se budeme o tom, každý složitější nebo větší problém nikdy nemá jednoduché řešení. A vy sám si myslíte, že je to ta korupce,
která je stěžejním problémem v tuhle chvíli? Myslím si, že patří mezi jeden z těch určitě hlavních problémů. Na druhou stranu já musím říct, že třeba já jsem se s ní nesetkal. Mě ani na hranicích při našich výjezdech, ani při průjezdem přes checkpointy podobně, nikdo si nás nepožádal o úplatek. Naopak jsem byl svědky toho, že na příjezdu do města byla jednotka policie konkrétní a ta právě chtěla za přednost od jiných Ukrajinců asi úplatek. A nakonec tam přijeli vojáci z jiné jako vojenské jednotky a ve své podstatě těm policistům dali velmi tvrdě najevo, že tyhle časy už jsou dávno pryč, jestli v tom budou pokračovat, tak dostanou do držky. Ale na druhé straně musíme připustit, že i během téhle války, respektive odrážení ruské agrese, prostě došlo k řadě skandálů, i třeba na úrovni armády předražené nákupy a tak dále, to všechno tam problesklo. Mě by zajímal náš názor na tohle. Jak je možné, že tatáž skupina lidí, která prostě slouží ochotná prostě položit za Ukrajinu život, a že vlastně z té samé skupiny se rekrutuje někdo, kdo si vezme úplatek za nějaké jídlo, které nakoupí. Já tomu prostě, víte, jak to myslím? Vím, jak to myslíte a já bych to strašně rád přirovnal, jak je to tady u nás. Jak dlouho tady se tradovalo, kdo nekrade, okrádá rodinu. Kdy v práci bylo běžné si brát domů věci z firmy, protože ale to není nebyla, jeho. Ale to nebyla válka, to jsme se nebránili. Souhlasím. Ale je potřeba brát potaz, že Ukrajina je tady v tom jistým způsobem, jak my v 90. letech. A zároveň dlouhý desítky let tam Rusko působilo záměrně tak, aby ty lidi byli korumpovatelní, aby tam tohle to bujelo, protože takováhle společnost je snadno ovladatelná. Čili i korupci převzali od Ruska, myslíte? No samozřejmě. Tak, tam jsou ty kořeny. Když srovnáme to, jaká je korupce a jak fungují oligarchové v Rusku, tak na Ukrajině je to vlastně ještě růžový. Jinak, jak jste zmínil ten příběh z těch hranic, že úplatky nic. Jak dlouho se neukázala žádná velká korupční kauza, myslím přímo na úrovni toho státu. A hraje tam roli to, že prezident Zelenský řekl, že to bude hodnocený předsudem jako vlastizrada vlastně, když někdo se dopustí korupce. Já si myslím, že ano. Upřímně řečeno, já na jeho místě bych využil ten institut úplně stejně. Země je ve válce, my potřebujeme se zbavit těch korupčníků a nastavit nový směřování země směrem na západ. Tak bych využil toho, že teď je možnost ty lidi tvrdě trestat a udělat odstrašující příklady, aby si to každý rozmyslel. Ale on na to musel změnit nějaký zákon, nějakou proceduru udělat. Já se ptám, udělal jí doopravdy, nebo to jenom řekl? Tak to nedokážu říct. Jasně, tak daleko zase moje znalosti nesahají. Jasně. A ještě bych prosila, budeme se chvilku věnovat Krymu. Máme ještě pár minut. Mě by zajímalo, jak ta ukrajinská společnost přijala fakt, že a není, ten fakt není nový, ale je jim neustále připomínán, a sice, že nebude stačit teď prostě vytlačit je z pozemní Ukrajiny, ty Rusy, ale že prostě se hraje taky o Krym. Máte pocit, že z toho je jako pozitivní nadšení, ano, vezměme si, co je naše. A nebo spíš už únava a tak dále hrají svou roli. Já si myslím, že to má dvě roviny. Rozhodně Ukrajinci vnímají, že Krym je jejich, což vždycky byl. Tak to bylo i v historii ještě předtím, než vůbec vznikl nějaký Sovětský svaz a podobně, tak prostě Krym náležel Ukrajině. A oni to vnímají jako symbol. Symbol toho, že tam to všechno začalo, když Rusko ukradlo Krym a oni ho chtějí zpátky už i proto, kolik bylo prolito krve, kolik bylo utrpení, tak není možné se říct, tak toho necháme, to už stačilo. Na druhou stranu, všichni jsou z toho unavení a tam, kde to jde, tak se snaží žít a dělat, že válka moc není, protože už by se z toho zbláznili. A i ti vojáci na frontě, hlavně ti, kteří tam jsou dlouho, tak už chtějí domů. Už chtějí domů, mají toho plné zuby. Na druhou stranu, ta alternativa toho, že by to vzdali, že teda by hodili, jak se říká, flintu do žita, ta vůbec nepřipadá v úvahu. Takže dokud oni mají potřebu
bojovat, aby vytlačili Rusko ze všech svých území, což Krym je jejich území, tak bojovat budou. Řekněte mi, váš tým for Ukraine se nějak připravuje na to, co budou Ukrajinci potřebovat k dobytí Krymu? Nebo to počkáte? Takhle, my se snažíme reagovat na ty potřeby ukrajinských jednotek, které podporujeme hodně pružně, protože se to během celé války výrazně mění. Od toho, co potřebují za vybavení, kam ho potřebují doručit, jakým způsobem ho potřebují potom třeba ještě upravit přímo na Ukrajině, a to se týká konkrétně dronů ku příkladu, tak my reagujeme spíš na tu akutní, aktuální potřebu a zcela výjimečně se stává, že víme o tom, že bude potřeba něco v blízkých týdnech nebo měsících a začneme na tom pracovat. Čili čekáte. Tak. Místopředseda spolku Team for Ukraine Jan Heřmánek byl mým dnešním hostem. Moc děkuju. Já děkuju za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachetín.